Takže zkusím přepnout. Jo, funguje to. Výborně. Takže Griffar Tables, co to je? Respektive spíš, proč jsme se do toho pustili? Půjčil jsem si pár slajdů vlastně z předchozí prezentace o Scaffolderu, protože ty dva projekty spolu mají vlastně společný čas vzniku. A takže tohle to je CampUp, to je jeden z našich projektů a tam pracujeme hodně s historií a s různýma vlastně s časovým hlediskem. To znamená, jako jak se postupně v čase mění nějaký věci. Tady konkrétně, jak se v čase mění kampaně. Z toho plyne, že vlastně každá kampaň se skládá z takzvaných eventů, protože používáme event sourcing, kde je vlastně uložená historie. Každý z těch úprav v historii nebo nějaké té domenové akce, tak vlastně výsledkem toho je event, který se ukládá do takovýchto jako řetězců. A vzhledem k tomu, že ta aplikace prostě časem vždycky začne být složitá, tak potom těch eventů je hodně. A s generováním těch, respektive s vytvářením těch eventů, tak velmi zásadně pomáhá právě ten Griffar Scaffolder, který pomůže prostě vygenerovat, tak abych se neupsal k smrti. Ale potom máme ještě jeden zásadní problém, a to je, jak ty eventy zpracovat. Já teďka jsem mi to pustil ještě jednou. Jak ty eventy zpracovat? Protože není úplně praktický pro čtení jít takhle jako event po eventu a prostě v té databázi takhle jako vyhledávat, nebo jako prostě načíst si do paměti 5000 eventů, které se staly v jedné kampani, a z toho jako se snažit zjistit, co třeba, jaký je aktuální stav, třeba jaký je teďka aktuální obsah kampaně. No a k tomu se vlastně používají projekce pro nějakou lepší představu, jak taková věc vypadá. Ono to vlastně není žádná atomová věda. Tady to na vstupu přijímá vždycky nějakou událost, tedy třeba, že nějaký reprezentant byl přidán do kampaně a tady, že reprezentant byl odebrán z kampaně. A nějakým způsobem to promítne do aktuálního stavu. Třeba do nějaké tabulky. Případně to může být nějaký soubory nebo tak, ale v našem případě nejpraktičtější se ukázalo, že pro většinu případů jsou to prostě obyčejné tabulky v databázi. A protože takovýchto tabulek tam tím pádem bude zase hodně, tak jsme říkali, že bylo vlastně fajn, kdyby to mělo vlastnosti, jakože to třeba půjde kontrolovat PHP stanem. Zároveň bychom to nemuseli posílat, aby jsme to prostě nemuseli psát ručně, všechny ty definice a tak. Tak jsme si připravili nástroj Griffar Tables, který vlastně umožní připravit si vlastně tady tu to APIčko pro konkrétní tabulky, které jsou v databázi. Takže znamená to, vlastně funguje to tak, že vy v Postgresu si zadefinujete nějakou tabulku, v podstatě úplně jakoukoliv si vymyslíte, a potom řeknete, tohle jsou tabulky, které by jsem chtěl nějakým způsobem reprezentovat v kódu, a ono vám to vlastně vytvoří, ono se to jmenuje TableGate pattern, prostě vytvoří to nějakých pár tříd, přes kterých potom vy můžete interagovat vlastně s tou tabulkou v databázi, a důležitý je, že striktně typovaně. Tak tady jsem se ukazoval, je těch projekcí hodně. A jo. Takže vlastně v takovým nějakým ideálním případě bychom chtěli, aby ta tabulka, která normálně v databázi, že prostě když píšete SQL, tak vlastně vám často to IDE sice třeba umí napovědět, ale třeba PHP ten už vlastně jako neví, co se vlastně děje. Tak my bychom to chtěli jako dostat do nějakého stavu, kdy jako jednoduchý přístupy k tabulkám budou striktně typovaný. Aby to prostě vypadalo takhle, třeba když si dám new, tak aby mi PHP Storm prostě věděl, co tam je za sloupečky, jakýho konkrétního jsou typu. Třeba jak Marek zmiňoval, že by chtěl mít v doktríně místo třeba integeru na IDčka nějaký objekty, tak to tady přesně taky řešíme. Jo? Že vlastně třeba tady ta tabulka, která reprezentuje aktuální stav, prostě jaký účty zrovna teďka jsou v které kampani, tak
Jo, tady vlastně IDčko, account ID, campaign ID a to každý z toho je samostatný objekt, který nejdou zaměnit mezi sebou. Tak to vlastně třeba tam taky všechno bychom chtěli mít nějak postihnutý. Ale zároveň se pořád jako nechcem upsat. Jo, tady ta typovost tady zase vidět, že to je accounts in campaign modifications. Accounts in campaign je název té tabulky. Že je to nějaký objekt, který je zase nezaměnitelný pro tu konkrétní věc. Takže vlastně pod tou šipkou, tak mi ten PHP Storm přesně napoví, co se tam bude dít. No a tak nás vypadá třeba ta definice. Tak zase je to striktně prostě vypsaný. Když tam strčím něco, co tam být nemá, PHP Storm mi bude hnedka křičet. Jo, to by všechno bylo jako super. Chceme, aby to se takhle zkontrolovalo. Ale nechceme psát ten kód. A proto vlastně jsme to propojili s Griffard scaffolderem, který jsme představovali minule, který vlastně funguje tak, že tady ten Griffard tables vlastně funguje tak, že on udělá introspekci databáze s tím, že k tomu přidáte nějakých pár informací o tom, jako jaký typ, nějaké vaše speciální typy, třeba různý ty IDčka specifický pro různý tabulky, tak to k tomu vlastně přidáte a ono to vám to z toho vygeneruje všechny ty třídy, který vám zajistí tu typovost, oproti které už se to dá pak kontrolovat v PHP stanu. Konkrétně to ukáže Jirka, protože Jirka bude mít za chvilku demo time. Tak ještě se představím já jsem teďka co-founder Kampapu, což je právě ten projekt, který jsem tady ukazoval, pracuje s kampaněma, chceme zpřehlednit a zlepšit komunikaci uvnitř farmaceutických firm ohledně kampaní marketingových. A zároveň jsem ještě spoluzakladatel projektu Eevee, na kterým teďka aktivně spolupracujeme s Jirkou. A tento projekt chce posunout, hlavně zjednodušit průchod umělým oplodněním pro ženy. Mám z toho teďka radost, teďka se to posouvá krásně dopředu. Kdybyste, jak říkal Chemix, kdybyste náhodou se vám nelíbilo to, kde teďka pracujete, tak určitě se ozvěte, hledáme posily. A budete moct pracovat se mnou a s Jirkou, což si myslím, že je taky super. To je taková rychlá ukázka, jak ta apka vypadá. To jsem ukazoval i minule. V podstatě je to průchod s nějakým užíváním léku. Teďka to už, ta aktuální verze vypadá ještě o hodně líp. A komunikuje to potom vlastně se sestřičkama a tak tady ta taková pěkná doména. Používáme tam hromadu event sourcingu a doménových modelování. Myslím si, že je to pěkná věc k inspiraci i po technické stránce. A tímhle s tím si dovolím předat slovo Jirkovi. Jirko, slyšíme se? Ano. Super. Slyším. Super, super. Tak se slyšíme navzájem a je to slyšet i na streamu, aspoň podle toho, co tady vidím na ukazatelích. A tím je tu showtime, tak já se odpojím, ať tam si vidět ty. Zkusím to tu přepnout. Tak, teďka jsou vidět tvé slajdy. Jsou vidět mé slajdy, které jsou nápadně podobné tvým slajdům. Přesně tak. Tak, showtime. Jak s tou knihovnou začít? Pochopitelně je distribuovaná jako Composer balíček, takže si ji natáhnete do projektu a inicializujete nastavení. Je klasicky v Neonu, je tam compiler extension, takže stačí zaregistrovat. Důležitá zmínka, ta knihovna vnitřně vybírá DIBy, takže je potřeba mít je zaregistrovanou a nakonfigurovanou DIBy. No, v následujících ukázkách budeme pracovat s takovouhle tabulkou, která nese nějaké články. Ten článek má svoje IDčko, má titulek, text, má nějaké timestampy, má informace o tom, jestli je publikovaný nebo ne. Ten sloník v rohu je důležitá zmínka. Tables jsou aktuálně hardwareované pro Postgres, protože je to samozřejmě nejlepší databáze, kterou můžete použít. A neměli jsme potřebu tam implementovat podporu pro jiné. Tak, jak Honza říkal, Tables hodně pracují se scaffolderem, respektive nad scaffolderem, který jsme představovali minule. Takže začátek po tom, co už mám nastavenou a vytvořenou tu tabulku, třeba i nějakým nástrojem
migrace, tak si vytvořím definiční soubor. V tom definičním souboru si úplně stejným způsobem, jako třeba v aplikačním bootstrapu, vytvořím DI kontejner. Z toho DI kontejneru si vytáhnu továrnu, která mi pak je schopná vytvořit definice pro tu konkrétní tabulku. Tak a jak ve chvíli, kdy potom spustím ten scaffolder, tak se mi vyrobí tyhle čtyři soubory. Úplně nejdůležitější je asi ten spodní, znamená ta samotná tabulka, reprezentovaná třídou, ale mám k tomu ještě třídu, která mi reprezentuje řádek v té tabulce, mám tam třídu, která mi reprezentuje primární klíč a mám tam třídu, která mi drží nějaký seznam změn, které do té tabulky chci poslat. Tu poslední třídu, to samotnou article stable, tak si zaregistruju do DI kontejneru jako službu, abych s ní pak mohl pracovat. Tak, jak jste zvyklí, natáhnu si pak někde v nějaké své modelové třídě do konstruktoru. Tak, tohle je taky už podobné tomu, co Honza ukazoval na slajdu. API pro přidání záznamu do tabulky je metoda new, která očekává úplně všechny sloupečky, které nemají v databázi výchozí hodnotu. Tady už je vidno, že jsou otypované a ta metoda mi vrátí právě ten change set, který já jsem schopný pak ještě dál nějakým způsobem poupravit, pozměnit, opravit si třeba to typo, které jsem nechal v předchozím slajdu a následně uložit do té tabulky. Tak pokud bych chtěl nějaký záznam upravit zpětně, tak ho můžu editovat buď to podle primárního klíče nebo podle toho samotného řádku, pokud ho už mám z tabulky vytažený a dostanu zase z té metody edit úplně stejný change set, takže si to můžu upravit kteroukoliv hodnotu chci a uložit. No a úplně obdobně funguje i mazání. Tady je jenom krátká a zkrácená ukázka té třídy ChangeSet. Na tomhle chci demonstrovat to, že všechny ty hodnoty, které mi vstupují do té databáze, tak jsou otypované. Tady vidíme, že ten text je nějaký string a že ten timestamp databázový, který mi nese informaci o tom, kdy byl článek smazaný, tak je instant. Tables ve výchozím stavu mapují tyhle ty databázové typy, to znamená všechny textové typy se mapují na PHPčkový string, binární data se mapují taky na binární string, integerové typy na integer, boolovské hodnoty na boolean a JSON typy postgresové tak se proženou přes JSON encode decode. Nad rámec tohle, ještě pokud máte v projektu v aplikaci nainstalované konkrétní knihovny, tak tables poskytují mapping i pro ně. Takže pak decimal type nebo numeric se mapuje na big decimal z knihovny BrickMath a časové, nebo datumové a časové typy se mapují na příslušné třídy z BrickDateTime. Tady právě třeba ten instant. A UUID se mapuje na UID interface z Ramsey UID knihovny. Tak, kromě těchto těch základních typů, tak si můžu namapovat kterýkoliv další. Jeden ze způsobů, jak to udělat, je v konfiguraci v Neonu. A já můžu ten typ namapovat buď to podle toho, kde přesně v té databázi se nachází. Takže tady můžete vidět, že mapuju přímo konkrétní sloupeček ID, té konkrétní tabulky article ve schématu public, na nějakou implementaci typu, v tomhle případě article ID, pomrknutí na Marka Humpolíka, který bude ke konci dnešního programu povídat o tom, proč je dobrý nápad mít takhle reprezentované identifikátory. Ten typ samotný musí implementovat především tři metody. Tu getPHPType, která vrací PHPčkový typ pro scaffolder,
tak aby byl schopný regenerovat ty třídy a potom mapuje, potom dvě metody, to database from database, které mapují tu konkrétní hodnotu konkrétního typu z databáze do PAPčka a naopak. Druhá možnost, nemusím ty typy určovat jenom podle toho, kde se nacházejí, podle sloupce a tabulky, ale taky přímo podle názvu toho samotného postgresového typu. Takže pokud bych si chtěl třeba v databázi vytvořit typ pro nějaký enum, nějaký výčtový typ stavu toho článku a použít ho třeba na místo toho boolean parametru published, tak si k němu vytvořím PHPčkový enum a zadefinuju zase takové, jak je vidět na spodku toho slajdu. Takže ten konkrétní typ article status se mapuje na enum article status. Když teď po těchto změnách, co jsem provedl, spustím znovu scaffolder, tak zjistím, že na vstupu do té tabulky, tak už najednou není nějaký obecný UID, ale vyžaduje mi tam přímo instanci toho article ID a stejně tak ve spod místo půlovské hodnoty published už je tam status, který zase očekává instanci nebo hodnotu toho výčtového typu. Tak. A poslední sekce, jak z té tabulky vlastně ty řádky vytahovat, protože teď jsme si jich tam spoustu vložili, upravili a zase smazali. Tak ta table stavuje několik metod, jedna z nich je find, která mi vrátí řádek pro konkrétní primární klíč, anebo null. Komplementárně k tomu je tam metoda get, která mi vrátí ten řádek, anebo vyhodí výjimku, pokud tam neexistuje. Máme tam metodu getAll, která mi vrátí všechny záznamy z té tabulky. Volitelně si je můžu ještě nějak seřadit. K tomu se ještě vrátím, jak to konkrétně funguje. A stejně tak volitelně můžu té metodě předat i netutilsPaginator. A tables mi pak ty záznamy správně nastaví limit a offset tomu dotazu. A ještě navíc mi do toho paginatoru nastaví celkový počet odpovídajících řádků. Tak, kromě toho, že můžu vytáhnout úplně všechny řádky, tak si je taky můžu vyfiltrovat na základě nějakých podmínek. A buď to jich teda najít víc, k tomu je metoda findBy, anebo najít jeden, který odpovídá těm podmínkám, k tomu je metoda getBy. Ty conditions můžou vypadat třeba takhle. Máme tam jednak kompozitní podmínky, takže si můžu poskládat úplně libovolně zanořenou strukturu AND a OR. Ten AND, který mi to tady obaluje, tak je vlastně i implicitní, takže to můžu úplně klidně nahradit prostým polem v tomhle případě. Vedle těch kompozitních, tam pak máme jednotlivé podmínky a tam jsme se fakt snažili, aby to API bylo vyladěné a aby se to psalo i četlo jako přirozený jazyk. Takže ta podmínka může pak vypadat třeba takhle. Já si chci vytáhnout všechny řádky, u nichž stav je roven nějaké konkrétní hodnotě toho enumu a zároveň které byly vytvořené v minulosti, znamená jsou už publikované. Tady zase vstupuje do hry PHP stan. Já když do těchto filtrů předám jakoukoliv jinou hodnotu, než která je tam akceptovaná, nebo hodnotu jiného typu, než je tam akceptovaný, tak mi PHP stan bude křičet. Tam můžu samozřejmě vytvářet i vlastní podmínky, ale já začnu od té levé strany. To volání table status a table created at jsou takové zkratky, které tam zase generuje scaffolder a vrací implementaci rozhraní expression. A já si můžu kromě těch samotných sloupců té databáze implementovat i vlastní expression. Takže kdybych chtěl třeba jenom rok z toho timestampu publikace, tak by mohlo vypadat nějak podobně,
ten expression se musí umět primárně převést na databázový expression z knihovny DIBY a zároveň musí umět říct, jakého je typu, což se pak používá právě pro tu statickou kontrolu. To pak můžu použít třeba takhle. A nebo pokud chci, aby se to taky zase psalo a četlo ještě lépe, tak si to můžu zabalit do nějaké funkce. Tady máme i takovou zkratku, funkci expr, která mi vrátí něco podobného, co jsme tam předtím implementovali ručně. A použiju to pak třeba takhle. No a kdybych chtěl nějakou úplně vlastní podmínku, třeba podporu pro porovnávání operátorem like, tak od toho je tam interface condition, který zase v zásadě se jenom musí být schopný převést na DB expression. Navíc, když si k tomu pak napíšu taky takovouhle jednoduchoučku tovární funkci, tak to dokážu zase použít v těch filtrech velice elegantně. V podstatě, jako kdybych psal SQL. Ale s přidanou hodnotou toho, že je to všechno staticky typované a když do toho like dám cokoliv jiného než string, tak mě PHP stan seřve. Všechny ty expressions navíc se dají použít i pro řazení, takže buď to sami o sobě, anebo pomocí ještě metody ascending, descending. Takhle jsem schopný zadefinovat, jak chci mít ty výsledné záznamy seřazené. Tohle bylo takové proletnutí po povrchu. Kdybyste se chtěli dozvědět víc, tak na GitHubu repozitář Griffard Tables je tam ještě trošku zevrubnější readme a budeme rádi i za issues, pull requesty, hvězdičky, tak, jak to určitě znáte. To bude ode mě všechno. Já přehodím na poslední slide a vrátím slovo zase Honzovi. Tak, já to tady jenom přepnu. Tak, super. Teďka bychom se teda měli vidět. Myslím si, že jo. Tak, přišly nám nějaké otázky, to je super. Tak, přišla tady otázka, kterou jsem si sám napsal, to je perfektní. Petr Paralek se ptá, jestli nevymýšlíme znova kolo, když už máme třeba ORM nebo Doctrine nebo Nextrax ORM a podobně. No, já myslím, že ne, protože ta knihovna je jako úplně řádově jednodušší než jakýkoliv ORM. A ono to hlavně nemapuje objekty, ale tady to prostě mapuje tabulky. A nikdy to žádný objekty mapovat nebude a je to, dobře, doktrína dělá to, že máte nějaký entity, který mají v sobě typicky nějakou logiku a jsou to poměrně komplexní objekty, který ale jedna ku jedné rozhodně neodpovídají tomu, co je v databázi. To je jako zásadní rozdíl, když to, co tady my máme, tak je jedna ku jedné reprezentace toho, co v té databázi je. To znamená, tady neexistují takový ty různý problémy z toho právě, že to jako není, teďka nevím, jak se jmenuje ten problém, Jirko, nespomeneš si, že ten problém u ORMka, že prostě to nesedí přesně a nikdy to z principu přesně sedět nebude. Nespomeneš si. No, to je jedno. No prostě tenhle ten problém tu nemáme, protože my vlastně přenášíme opravdu reprezentaci tabulky do PHP kódu a hlavní účel byl tady vlastně v tom, že my jsme potřebovali něco, co bude jako jednoduše setupovat, ve smyslu toho, že když budete přidávat novou tabulku, tak to má být easy. A to si myslím, že splnilo velmi pěkně, protože když setupujete novou tabulku, tak prostě napíšete ten .definition.php, napíšete tam název tabulky, možná bude potřeba definovat třeba IDčko, jako nějaký ten custom typ, pokud tam nějaký mám. A to je asi celý. A vlastně od té chvíle to můžu začít používat a už to mám celý čekovaný. Takže v tomhle tom je to hodně jiný. ORMka fungují z druhé strany. ORMka fungují tak, že já definuji ty objekty a pak z něho třeba generuji databázi, nebo to musí vyvíjet nějak paralelně. Tím, že tohle je jenom reprezentace databáze v kódu, tak je tam ta převoditelnost vlastně automatizovatelná. A to jsme díky tomu scaffolderu udělali.
Jo, já bych řekl, že to je úplně na opačné straně spektra těch nástrojů než ORMka. Tohle je fakt vlastně jenom o jednu úroveň výš než SQL. A vlastně. Přesně o tu úroveň, která tam přidává statické typy. Jo, a vlastně přesně tak, to SQL je vlastně plně podporovaná věc, kterou tam jako chceme, aby prostě to, aby člověk jako viděl, že si vlastně sahá na tu databázi a mohl využít všechny ty nástroje databáze. I proto se to generuje z vlastně tabulek Postgresu, protože Postgres toho umí typicky mnohem víc, než třeba umí Doctrina. A musel by tam dělat DQL nějaký jako magie z Postgresu, tak většinou jako moc nejde. Tady vlastně tím, že jsme mnohem blíž databázi, tak je to v pohodě. Takže má to jiný účel v tomhle tom. Potom, ještě než se pustíme do toho, jak náročné by bylo implementovat to pro MySQL, což si myslím, že se stejně nestane, nebo aspoň ne z naší strany. Pokud by si tam chtěl přidat tu podporu, dobře, asi se tomu úplně nebráním, ale budeš to potom udržovat, protože my to nepoužíváme, používat nebudem a MySQL používat nechcem. Takže já tady vlastně můžu přepnout, ať vidí i ty otázky. No, mě tady ještě napadla Já myslím, další. že jenom řeknu, myslím, že asi ta nejvíc věc, která je nejvíc propojená s tím Postgresem, tak je ta introspekce. Takže když tam někdo dopíše introspekci, která bude umět úplně to samé nad MySQL, tak by tam už asi moc víc zádrhelů nemělo být. Je to tak, že vlastně zbytek by mělo dořešit DB, který tam mezi tím je. Ano. Potom tady mám takovou otázku. A co relace? Umíme nějaké relace? To je vlastně ten problém, vlastně, který díky kterému potom vznikají jako různé komplikace. Že když máte ty entity v doktríně třeba, tak když jako traverzujete mezi těma entitama z jedné na druhou a podobně, ono to v pozadí dělá nějaký SQL dotazy. Taková věc tady není. Je to prostě jedna ku jedné reprezentace té tabulky. Ale když tam budete mít té tabulce třeba IDčka, tak ty IDčka už můžou být staticky typovaný, o čemž potom bude mluvit pak i Marek. A to vlastně úplně stačí, protože to, co mi vyběhne z té jedné, jako to IDčko je staticky typovaný, tak ho můžu strčit do té další tabulky a tím si to třeba najít. A zase mi to kontroluje PAPS, takže to je v pohodě. Takže pokud vy jako vyloženě nebudete pracovat příliš s relacema, což my, když děláme třeba ty projekce, v rámci event sourceované aplikace, tak tam prakticky s relacema nepracujeme vůbec. A na různý číselníky je to super. Tam taky prostě člověk neřeší relace. Tak tohle je jako perfektní věc, že je to taková jako alternativa, obdoba prostě k jednoduchému SQLku. A pak někomu ještě napadly dvě poznámky, že vlastně velká taková přidaná hodnota tohle z toho je refactoring. Když upravujete databázi, anebo naopak chcete upravit databázi, tak dokážete velmi rychle zjistit, kde se co používá. A potom to i jako velmi rychle zrefaktorovat. Třeba různý přejmenování a podobně. To jde velmi rychle. A potom si ještě dovolím zmínit to, jak tam jsme používali ty conditions. Jestli to, Mirko, můžeš najít, to bylo v nějaké před pár slajdů. Tak jsou tam úplně natuněný generika. Prostě to chcete vidět, vyzkoušejte si to. Teďka jsem to tam viděl ještě o jednu zpátky, myslím. No, tady je třeba implementace toho expression. Tady už je vidět, že to je taky ten base type je nějaký generický. Jo, já jsem chtěl prostě jako primárně ukázat to, že díky generikům v PHP stanu, tak jo, funguje přesně tohle, že vy prostě řeknete find by, řeknete, že to, co tam dáváte, je tady jako nějaký rok, a teďka voláte nad tím funkci a v to předáváte nějaké další, jako do toho předáváte prostě další parametr a ten ví, že to je integer, což mně přijde super. A nemusí to být jenom integer, to může být jakýkoliv objekt váš na vaším custom typu, takže vlastně tam jste schopni udělat docela, myslím, že pěknou práci s tímhle s tím. Tím došly otázky divácké a došly otázky i moje.